Řada Samsung Galaxy Watch 6 je tady a je ještě lepší, než kdokoliv čekal. Udělej si radost s dokonalým displejem, spolehlivým měřením spánku a ještě větší baterií hned teď. U Mobil pohotovosti předobjednáš Galaxy Watch 6 a Watch 6 Classic nejvýhodněji a ještě můžeš ušetřit s výkupním bonusem až 3000 Kč. Navíc lze využít i splátky bez navýšení, a to i pokud nám prodáš své staré hodinky. Pak tě Galaxy Watch 6 vyjdou na pár stovek měsíčně. Běž na mp.cz/samsung novinky a zjisti víc.